jsem Bára. My jsme ze školy doktora Husa. Chrudimi. A dneska jsme měli tanečný tělocvik a bylo to fakt úžasný. Prostě bylo to skvělé. Se nám to líbilo. Osobně já se považuji jako amatér a ráda tancu a chytlo mě to a určitě bych tomu tak hrála pokračovala i takhle. Mě taky, hlavně ta tréma prostě, jakože bylo to skvělé bojování s trému oproti ostatním, že prostě se stydíte tancovat, ale prostě můžete, prostě to hodíte za hlavu a prostě se tancujete. Bylo to fakt skvělý. Doporučujeme. Čau. Čoudík. Postech hned po vaše vystoupení. Takže jak vás to bavilo, jak se cítíte? Super! Jo, to co tě bavilo nejvíc? Všechno. Všechno, dobře. Co tebe? No, taky všechno. Taky všechno. Jo. To je krásná odpověď, všechno. Mě to cítí, ale něco. Tancování. Jo. To jsou totiž řízkožrouti s chrudimi. Tak zamáváme, čau. Let's do it.